Ahoj, zdravím všechny posluchače Rádia Zve Náhra. Právě jsme ve zkušebně 9. planety a jsme tady Standa a Libor. Ahoj. Ahoj. Čau. Chlapi, já mám na vás pár otázek, musel jsem si je teda napsat, protože budou trošku delší na vás ty otázky. Tak, to je pro naše posluchače Rádia Zve Náhra. Tak první otázka by byla, 9. planeta už funguje 5 let. V jednom rozhovoru s vámi mě zaujalo, že název vznikl losováním. De facto od boku. Tušili jste tenkrát, že pár písmen na papírku vznikne značka, kterou 9. planeta, troufám si říct, je dneska? Člověče, já ani nevím, my jsme vlastně tenkrát vlastně ten název udělali tím způsobem, že všichni jsme si vzali nějaký papírky a napsali jsme si každý nějaký svůj nějaký název, který by ta kapela měla mít. Peťa měl 10, Staník měl 5, já si taky 5, mě vyřadili jako prvního, to je jasný. Takže zůstala, buď se budeme jmenovat 9. planeta, co jsme vlastně teďka, anebo jsme měli být Vata, ale my jsme přehlasovali Staníka, takže vlastně zůstala jenom 9. planeta. Protože vlastně ty inženýři, nebo co jsou to za filozofie, oni 9. planetu zrušili jako celkovou, tak si říkáme, když už není, tak ať je teda aspoň v Chebu. Tak jsme prostě zatočili tím světem takovým způsobem, nebo smírem, že 9. planeta prostě vznikla zase. No a hlavně k té tvojí otázce vlastně, že tenkrát jsme samozřejmě netušili, že z toho vznikne nějaká značka, jo? Začali jsme to dělat vlastně tím, že jsme starý pardi a chtěli jsme se nějakým způsobem bavit jako koníček nějakou nastavbu prostě k té naší práci. No a prostě jak se to začalo vyvíjet, až se to vyvinulo do dnešní podoby a ta 9. planeta v podstatě už dneska na té scéně docela známá jakoby a funguje to, je to super. No. A další otázka byla teda, jak vlastně vnímáte těch 5 let, jaké milníky pro vás byly ty nejpodstatnější a kdy jste zaznamenali největší posun kapely kupředu? Ale bylo to určitě, když jsme natočili první desku vlastně hned v podstatě po 3/4 roce fungování té kapely, zkoušení tady. To byl masakr. To byl masakr, tak jsme hned na to jsme začali točit desku u Doda Doložela, Miloš Doda Doložel na Haciendě, byla první deska. No a tam v podstatě, zaprvé se nám tam líbilo s ním, ta spolupráce tam byla perfektní. A hned na to jsme dostali nabídku vlastně jet. Tenkrát se to jmenovalo Zemětřesení 2 vlastně, nebo vlastně ne, Zemětřesení po 25 letech, Zemětřesení 2 bylo potom. A byl to tour vlastně po Česká republika a Slovenská republika. Byl také druhý milník a ten třetí milník vlastně byla druhá deska. No. No a mezi tím já těch 5 let, protože vždycky říkám v každém rozhovoru, já si nepamatuju 30 let, takže těch 5 let ani nevím, jak uteklo, jako, ale bylo to prostě prýma s klukama. Jo, byl to různý foforem, mraky koncertů. A těch 5 let uteklo, ani jsme nevěděli vlastně, jak se to všechno, jak se to vlastně. A nejkrásnější milník i tady v tom bylo to, že jsme vlastně, protože tam na nás kouká, Kateřina, naše manažerka, ta nás vlastně taky nakopla nějakým směrem a potom byl fanklub a ono se to najednou samo začalo hrnout a prostě tam, kde jsme, samozřejmě je to i otázka těch holek, prostě, že nás kopou do toho zadku, chtěl jsem říct za prdela, ale za zadku. A posouvají nás dál a dál a dál a je to takový koloběh prostě. A nás to baví prostě, tady to, s těma holkama taky. Měli jste Zemětřesení tour, kdy jste si zahráli i s Milošem Dodou Doležalem, u kterého jste ve studiu natáčeli i vaše obě dvě alba. Chystáte nějaký další album a budete opět volit nahrávání u Doda? Tak teď momentálně pracujeme na třetí desce, dáváme dohromady nějaký materiál už máme v šuplíku z těch dřívějších, jakoby, co jsme v podstatě jakoby, vyřadili, že to necháme na pozdější dobu, že to dopracujeme. No a u Duda samozřejmě budeme natáčet dál, protože tam prostě jsme výborní kamarádi, za druhý to natáčení tam probíhá fakt skvěle na té Haciendě, u něho je, tam jsme prostě jak doma, takže určitě jo. No a samozřejmě, než přijde k tomu natáčení, tak musíme aspoň 14 dní, 3 týdny předtím tam jet a musíme tam udělat soustředění. No, nejdřív to budeme soustředit a pak teprve tam pojedeme a uděláme finále. Ale nejdřív to soustředění musí být. To je důležitý. To je dobré, to je objistit situaci. A s Milošem Doleželem jste také odehráli spoustu koncertů. Jeden z nich jsme také s Rádiem Zve Náhra v létě navštívili.
v letošním roce jste si zahráli i s dalšími velikány jako jsou kapely Harley, Škvor a další. Co příští sezóně máte v plánu zahrát si po boku s dalšími hudobními hvězdami? Tak jako v plánu máme to hodně samozřejmě, ale zatím, co máme tak nějak jakoby potvrzený, tak budou určitě nějaký koncerty s Viktorem Dykem a s jeho skupinou WAF se jmenuje, což je taky náš jako dobrý kamarád, který nám mimochodem i hrál v jednom videoklipu. A teď jsme navázali takovou spolupráci zajímavou s holčinou, která teď hodně jede a je hodně dobrá a jmenuje se Electric Lady. Je to hrozný nářez, jo, takže s ním plánujeme příští rok taky samozřejmě nějaký koncerty. Bude to hodně, hodně zajímavý. Už se na ní těším. bude to fajn, bude to super. No a pak samozřejmě Iron Maiden, Whitesnake a takovýhle věci. Taky jako pojedeme asi celosvětový turné. Ale to nás musí pozvat a dobře zaplatit. No. To je to v jednání samozřejmě. Jasně. Manažerka to ví všechno. A skále. No, sluší to. Myslím ta satyra. No. A Viktor Dyk, společně se Zuzkou Dovalovou jsou hlavními hrdiny vašeho videoklipu Zuzana. Pojďte mi říct, jak probíhlo natáčení s profesionálními herci. Tak jako oni jsou opravdu velký profíci, protože oba dva hrajou v Rokopeře v Praze. Takže jsou to prostě opravdu kovaný lidi v tomhle oboru. A natáčení bylo super, protože za prvý jsou hrozně skromní ty lidi v tom vlastně, jak ve vystupování, v jednání a tady v těch věcech, jako jsou úžasní herci. A to natáčení byla obrovská sranda, protože my jsme si prostě na Božáku jeden apartmán od našeho kamaráda, tam jsme prostě to navalili a byla to jízda velká prostě, byl to velký mejdán. Pak jsme jeli do Točnou ještě u našeho dalšího kamaráda na restauraci Eduard ve Frantových. No a tam se to prostě dokončilo, takže jako videoklip samozřejmě na YouTube. Výborný, prostě povedl se. Myslím si, že stojí za to se na to podívat. Tak no. Souhlasím. Protože jako co k tomu je, to jako bylo řečeno úplně všechno. Jasně. Ale samozřejmě Zuzana jako taková ten klip a vlastně písnička vznikla nějakým způsobem, ale když se člověk jako do toho zapojí, tak vlastně to jméno Zuzana tam vůbec není. Samozřejmě položíš otázku jako proč vlastně Zuzana? No na to já asi nebudu odpovídat, protože na toho mám tiskovýho mluvčího mé osoby Standu Karase a tento dopodrobná vysvětlí, proč se to stalo. Zatmu si uši. Na to všechno je kvůli Liborovi, že? Protože Libor v té době měl takový krásný vztah s jednou paní a ta se jmenovala Zuzana. No a ten vztah nedopadl dobře samozřejmě, takže jako vždy se rozešli. No a my, abychom to samozřejmě připomínali po každý, tak jsme udělali písničku Zuzana. No a pěkný text vlastně udělal. Ta písnička vlastně vznikla, protože když to třeba naspíváme, tak to je takový svahelsky. To je ani anglicky, ani tomu nerozumí nikdo, tady to tý řeči. Takže se to nějak poskládalo a Pětě do toho udělal takový text a řekli, a nebude ti vadit, že se to bude jmenovat Zuzana a já. No, ale kluci, nevadí. Ale nikdo nevěděl, že ta Zuzana vlastně vyroste takovým způsobem. Kdybych to tenkrát věděl, tak to nechám taky tak. A chystáte v blízké době další videoklipy, na co se v nich fanoušci mohou těšit? Tak máme tady rozpracovaný 3 videoklipy, na kterých se teď momentálně pracuje. A je to takový teď trošku složitější, protože snažíme se ty klipy jako dál dělat víc profesionálně, takže je to samozřejmě o penězích, v dnešní době je hlavně o penězích. A 3 klipy najednou dělat je fakt velký záběr, jakoby, jo. Takže 3 klipy jsou na cestě, makáme na nich prostě a určitě budou v nejbližší době, aspoň jeden teda samozřejmě bude venku, jako, dáme vědět určitě. A na kterou písničku vlastně to děláme? To se nepřekvapí. Jo, jo. Díky. A nějakou dobu už funguje váš oficiální fanklub. Dle komentářů a příspěvku soudím, že v něm více žen. Jak to vnímají vaše manželky, partnerky? Nežádlí nějak? A tak to víš, tak třeba za mě, tak kdyby nežádla, tak mě nemiluje, ne, to je jasný. No, ale nějak je úplně na pohodu, protože
víš, že jsem prostě normální člověk, že jo, slušnej, samozřejmě slušně vychovaný. To je pravda. Na rozdíl od Libora samozřejmě. Na mě žádlí teda úplně všechny. Od manažerky, po manažerku, fanklubu, její dceru, blablabla. Já bych to mohl jako rozvést, ale to bychom tady byli trošku díl. No. A za Peťu mluvit nemůžeme, ale jako... Protože tady není. Tady není, že jo, ale... Asi to má obdobně jako my všichni, no. No. Takže na pohodu, prostě na pohodu. No a vlastně, když to vezmu, tak my jsme tady teďka dva, ale my jsme jako trio, aby lidi jako věděli, že hrajeme jenom ve třech. A vlastně kytarista dneska někam musel odjet, takže teďka vlastně ten rozhovor jsme jenom my dva. Jasně, jasně. Máme, hrajeme ve třech, sice to je pravda, jako stálý, a teď máme stálýho hosta, jo, máme stálý, zpěvačku, no. Vokalistku, Betty, určitě na sociálních sítích už zaregistrovali fanoušci, takže jako takhle. No. A teď to jako docela vyhovuje, protože jak dlouho zkoušíme, řekněme 2 měsíce, 3, nevíš, asi tak. A vlastně ty vokály se teďka vlastně dávají dohromady a slaďuje se ta tónina těch hlasů, aby nám to prostě sedělo. A říkáme si, že jsme docela spokojení s tím, co ona vlastně dává do té kapely taky. A samozřejmě taky ženská. To je co? Těch na vedle nás je co? Všetci nám můžu závidět. No já si myslím, že za mě by to bylo všechno. Já vám moc na závěr děkuji za váš čas a rozhovor. A položím vám okolo ještě poslední otázku. Co byste vzkazali našim posluchačům a divákům? Tak určitě za nás, jako, ať chodí na koncerty, ať se chodí bavit, protože ta doba opravdu je špatná, všichni mají starosti, prostě nervy a tohle. A ta muzika je prostě únik, jo, někam prostě se trošku oklepat, otřepat a trošku se pobavit, prostě trošku se odtrhnout od těch všech sraček, který nás dneska potkávají a ještě čekají. A hlavně lidi, poslouchejte Rádio Zelená Hora. Přesně tak, je nejlepší. Čekaj. Uhuhu! Tak se mějte.